A jsem ráda, že tady s vámi můžu být. Koukám, že přihlášených do Teamsu je přes 70 lidí, to je asi největší publikum, co jsem kdy měla. Tak doufám, že to všechno půjde hladce a že tady ta hodina a půl bude pro vás aspoň tak zábavná, jako pro mě byla ta příprava. A to myslím zcela bez ironie. Tak já rovnou začnu sdílet prezentaci a pustíme se do toho. Tak, jsme s kolegyní nazvali tohle přednášku nebo tohle povídání Komunita spolupráce a historická paměť v knihovně Jeřiny Šiklové. Já vám postupně budu odhalovat, proč jsme to tak pomenovali a kam až sahají kořeny té komunity a spolupráce a jak moc vlastně je stále propojená ta historie i současnost Gender Studies a knihovny Jeřiny Šiklové. Knihovna Jeřiny Šiklové se ještě předloni jmenovala knihovna Gender Studies, protože tak se vlastně jmenovala úplně od začátku, ale usoudili jsme, že s 30-letým výročím už chce udělat nějaký krok dopředu a pojmenovali jsme na počest Jeřiny Šiklové naši knihovnu právě po ní. Gender Studies OPS je vládní nezisková organizace. Já v ní pracuju už přes 2,5 roku a pracuju na projektech od Elišky Krásnohorské k Jeřině Šiklové, postupách ženské vzdělanosti, který vám v kostce potom na závěr představím, a zároveň v projektu na potírání genderově podmíněné kyberšikany spolu s Mezinárodním konzorciem organizací. Současně pracuju, jak už Kateřina říkala, jako knihovnice. Mám to v podstatě jako takový vedlejšák, ale je to můj oblíbený vedlejšák, takže a proto mě tak bavilo se pro vás připravovat tuhle přednášku. A jako organizace i jako knihovna jsme vznikli v roce 1991 v bytě Jeřiny Šiklové, kde vlastně se zahájila ta víc než už 30-letá historie Gender Studies i naší knihovny, tak jako pak pokračovala, a to na večírku. Ale ještě předtím ta myšlenka vznikla ve vlaku do Dubrovníku, kde Jeřina Šiklová spolu s Anne Snitou a s Network of East-West Women vlastně vytvořili představu genderové a feministické knihovny, která by byla zdrojem informací a pramenů pro nejenom odbornou veřejnost, ale i pro nejširší veřejnost. A v současné době se zabýváme tématy nejenom jako historickými a knihovnickými, ale především tématy, jako je třeba nerovnosti na trhu práce a v kariérním postupu, kyberšikana, jak už jsem zmiňovala, a genderové aspekty vzdělávání a školství, a nebo i sexuální obtěžování, diskriminace a stereotypy obecně. A máme v rámci právě našich projektů na pracovní trh, máme i pracovně právní poradnu, kam se můžou obrátit úplně všichni, je to online a odpovídá v ní na dotazy právnička Šárka Humphrey, kterou možná znáte. Tak nevím, jak moc musím představovat Jeřinu Šiklovou, která kromě toho, že byla zakladatelka naší organizace, tak zároveň založila obor sociální práce v Čechách nebo v Československu tehdy a obor Gender Studies na Karlově univerzitě, který ještě spolu s dalšími kolegyněmi, feministkami v podstatě vydupali ze země, protože pro něj nebyla moc podpora tou dobou. A vlastně ten obor vznikl tak, že nejprve jsme na půdě Karlovy univerzity jako organizace pořádali přednášky,
které jsme plně financovali a bylo to vlastně takové jedno z takových mnoha neplacených hobby, na kterých začala ta naše organizace a až potom se vlastně z těchto těch přednášek rozvinul a ustavil obor Gender Studies. A když jsem si připravovala, co bych řekla o Jiřině, tak mě napadala taková klíčová slova, jakože byla velká cestovatelka. A to nejenom proto, že myšlenka naší knihovny vlastně vznikla ve vlaku na konferenci, ale také, že vlastně fond naší knihovny vznikal do velké míry díky kontaktu Jiřiny Šiklové s mnoha zahraničními organizacemi, nejenom feministickými, ale i třeba organizacemi německých zelených, s univerzitami nejenom v Evropě, ale i ve Spojených státech a tak dále. Zároveň byla Jiřina milovnice večírku a diskuzí v domácím prostředí. A jak můžete vidět na té fotce. A proč to říkám? Protože na těch večírcích a v těch bytových diskuzích vznikaly vlastně nápady na posun gender studies, na projekty, na naše aktivity. Rozvíjela se myšlenka knihovny, probíhalo tak první zpracovávání fondu a zároveň se tříbila témata, kterými jsme se pak zabývali. Řešila se i třeba kontroverzní témata, proč o sobě Jiřina nerada říkala, že je feministka, ačkoliv byla feministka. A vlastně z tohohle sdíleného prostoru u Jiřiny v obýváku vznikala spousta věcí, které u nás se trvávají dodnes, spousta myšlenek a spousta témat, kterými se doteď zabýváme. A Jiřina byla také disidentka svého času a vlastně první zahraniční knihy a knihy na témata spřízněná s genderovou problematikou nebo feminismem pašovala v takovém velkém kabátě s obrovskýma kapsama, který bohužel nemám na fotce a znám ho jenom z vyprávění, ale tak vlastně začaly se sbírat knížky do fondu knihovny Jiřiny Šiklové. Poslední příspěvek Jiřiny do naší knihovny byla její pozůstalost, protože Jiřina nedávno zemřela a díky ní jsme získali nejenom spoustu archiválií, ale zároveň spoustu knih, ve kterých jsou její poznámky, její myšlenky a spoustu zároveň jejich přednášek, které přednesla na nejrůznějších mezinárodních konferencích během těch let, kdy byla aktivní. A z té pozůstalosti budeme ještě dlouho čerpat v navazujících projektech, o kterých vám taky budu povídat. A budeme z ní postupně doplňovat i náš knihovní fond. Tak něco maličko o knihovně Jiřiny Šiklové. A i když je to asi překvapivé na to, jak malá je naše knihovna, jsou to jenom vlastně dvě místnosti v Činžáku, tak vlastně pořád jsme ještě stále největší veřejná knihovna specializovaná na témata feminismu a genderová témata ve střední a východní Evropě. A máme aktuálně téměř 5 000 aktivních registrací, což je poměrně specifické pro nás. Ne, že by to bylo samozřejmě hodně na poměry jiných knihoven, ale to registrované čtenářstvo je specifické v tom, že vlastně s námi prochází, třeba když to jsou studující, tak od bakaláře až po doktoráty. A máme tady opravdu některé čtenářky a čtenáře desítky let. V knihovně je v tuhle chvíli přes 8700 svazků, což jsou jenom zkatalogizované dokumenty.
A k tomu ještě samozřejmě je potřeba přidat přes 500 audionahrávek, které také spadají pod náš fond a které jsme získali v rámci projektu Paměť žen, který vám také představím. A také ještě několik tisíc nezpracovaných archivních dokumentů z pozůstalosti Elišky Krásnohorské a dalších žen z počátku českého ženského hnutí. O tom také ještě budu mluvit. A těším se, teď to bohužel ještě nemáme zpracované dostatečně, ale těším se, až potom budu ten archiv představovat, protože plánujeme ho celý zdigitalizovat profesionálně a připravujeme už na 8. března příštího roku výstavu. A v tom archivu jsou opravdu krásné věci od skleněných negativů, fotografie, rukopisy, dokonce i krajky, které vyráběly ženy právě buď z Minervy studující, anebo ty ženy z toho ženského hnutí. Takže pokud budete mít možnost třeba navštívit tu naši březnovou výstavu, tak určitě doporučuji. Myslím si, že to bude opravdu pěkné. Knihovna Jiřiny Šiklové je zároveň už dlouhá léta zapojená v souborném katalogu České republiky a poskytujeme službu mezi knihovní výpůjční službu. Zpravidla jako dožádaná knihovna, protože spousta knížek, kterou u nás máme a které jsme získali ze zahraničí, tak v Česku nejsou dostupné. Kromě toho, že fungujeme jako klasická knihovna, tak zároveň se snažíme být i otevření nejenom čtenářstvu, ale i publiku široké veřejnosti. Snažíme se pořádat nejrůznější akce, abychom nalákali nejenom nové čtenářstvo, ale také nové zájemce a zájemkyně o naše témata, feministická a genderová. A naše oblíbená akce, která vlastně začala už před těmi 30 lety, jsou úterky s knihovnou Jiřiny Šiklové. Tehdy se to jmenovalo Úterky s genderem a byly to velmi odborné přednášky, ze kterých potom právě vznikly ty přednášky na Karlově univerzitě, jak už jsem zmiňovala. Ale v současné době je program úterků určený hlavně pro laickou veřejnost širokou a snažíme se v rámci nich představovat nové knihy s feministickou tématikou. Měli jsme u nás třeba paní profesorku Milenu Bártlovou s její knížkou Ženy, které nechtěly mlčet, nebo jsme měli program na téma ženské hrdinky v literatuře pro děti a mládež s jednou z nejmladších českých spisovatelek současných. A teď třeba 6. prosince budeme mít velmi vzácnou hostku, docentku Anu Hájkovou z Univerzity ve Warwicku, která bude mluvit o českém překladu své knihy o terezínském ghettu. Ta přednáška nebo debata bude online, takže určitě vás srdečně zvu. Myslím si, že to bude super, už to plánujeme dlouho a bude to pěkné. Dále se u nás odehrávají různé exkurze a ty se týkají právě většinou studujících knihovnictví nebo kolegů a kolegyně z dalších organizací, se kterými máme podobná témata. A jsou to organizace nejenom české, ale i zahraniční. Třeba v létě jsme u nás přivítali americké studentky Gender Studies, nebo na jaře přijeli z Kazachstánu a Azerbajdžánu aktivisté a aktivistky z genderových organizací a tak dále. Zároveň pravidelně pořádáme program v rámci Mezinárodního dne žen, kdy se snažíme připomínat, že ho stále ještě neslavíme, ale jenom si ho připomínáme, protože stále řešíme spoustu těch samých témat a většinou propojujeme jednak odborný a jednak takový komunitní light program. Třeba předloni během covidu jsme zrealizovali čtení, které jsme nazvali Ze šuplíku na veřejnost
a kam se mohlo přihlásit úplně kdokoliv. Oslovovali jsme samozřejmě i známé autorky, ale zároveň nám předčítali spisovatelky, které si píšou básně jenom do šuplíku, autorky povídek, které to mají jako hobby. A bylo to moc příjemné. Na ty záznamy se ještě pořád můžete podívat na našem YouTube kanále a opravdu doporučuji mojí oblíbenkyni třeba Kláru Vlasákovou. A z těch dalších akcí, které jsou pro nás nějakým způsobem důležité a mají nějakou tradici, tak bych ještě ráda zmínila kratince a studijní pobyty z americké Carleton College, kde k nám jezdí pravidelně studující gender studies a nejenom, že pro ně připravujeme přednášky s osobnostmi z českých neziskovek a vysokých škol, ale zároveň u nás mají možnost také využívat knihovnu a využívat i studijní prostor. A to je samozřejmě další věc, která začala přátelstvím Jiřiny, tentokrát s Ivetou Jusovou, a vlastně už dlouhá léta tohle organizujeme. Tak, tady jsem si připravila jenom takový krátký průřez historií, ale rozhodně vám nebudu dlouze vyprávět o tom, v jakém roce se co stalo v knihovně Jiřiny Šiklové nebo v Gender Studies, jenom velmi stručně. V 91. roce byla založena knihovna Jiřiny Šiklové, respektive knihovna Gender Studies, a osobností, která stála u jeho vzniku, nebyla jenom Jiřina, ale také její kamarádka dlouholetá Jana Hradilková, která byla vlastně první knihovnicí. A po večerech a po nocích zpracovávala a sepisovala ten základní fond, který byl z osobních sbírek Jiřiny Šiklové, a potom všechny následující dary, které k nám přibyly. Třeba po prostřednictvím sbírky na Kalifornské univerzitě Santa Cruz Books for Prague, který zorganizovala Jiřiny kolegyně, která tam tehdy studovala. A díky tomu jsme získali několik set knih na téma, na genderová témata právě z té americké univerzity, ale i od dárců a dárkyní mimo univerzitní prostředí. O Network of East West Women už jsem se zmiňovala. Dále jsme získali prostředky na nákup fondu od Frauen-Anstiftung. Nyní se ta organizace jmenuje Heinrich Böll Stiftung. Je to vlastně organizace německých zelených, se kterou stále spolupracujeme a máme tam dlouholeté kontakty. A to bylo bohužel jedno z mála období, kdy jsme mohli knihy volně nakupovat a nezískávat je jenom ze štědrých darů. O tom ještě se krátce zmíním později. A další dary jsme získali třeba od lesbických organizací Promluv, Lambda anebo A-klub. A ty vlastně tvořily základ naší sbírky LGBTQ+ literatury, která se od té doby zas až tak nevyvinula, bohužel, ale na tom se právě snažíme pracovat teď. A od roku 95 začaly přibývat ty audiodokumenty, o kterých jsem se zmiňovala, a které jsou vlastně orálně historickými rozhovory, které byly natočené v rámci projektu Paměť žen a které sbíraly zkušenosti z období socialismu od žen z různorodých sociálních prostředí a také z několika různých zemí. V roce 97 jsme potom do sbírek knihovny přijali archiv Elišky Krásnohorské, nebo něco, co jsme nazvali archiv Elišky Krásnohorské. V 97. jsme právě získali od potomka ošetřovatelky Elišky Krásnohorské velkou část její pozůstalosti a zároveň dokumentů od několika osobností českého ženského hnutí. O tom se ještě budu zmiňovat, budu vyprávět o těch jednotlivých ženách kratince, abyste byli trochu v obraze, jaké krásné věci tam všechny máme.
A od roku 2001 se konečně knihovna začala nějakým způsobem profesionalizovat. A v roce 2001 jsme díky grantu Ministerstva kultury přešli do prostředí internetu a v roce 2002 jsme získali první profesionální knihovní systém. Tak projekt Československo v paměti žen si asi nechám na potom. O něm budu ještě mluvit, ten navazuje právě na tu paměť žen. A projekt od Elišky Krásnohorské k Jiřině Šiklové už jsem zmiňovala, ten je z brusu nový letošní a v rámci něj právě budeme digitalizovat ten archiv Elišky Krásnohorské. Co teď plánujeme do budoucna? Ráda bych v rámci knihovny rozvíjela spolupráci s feministickými organizacemi. Máme k tomu hezky našlápnuto teď od podzimu, kdy jsme byli na benefiční akci Čoča Češa, kde jsem prodávala nějaké vyřazené knihy a ten obnos, který jsme vybrali, tak šel právě na podporu aktivit Čoča Češa. Ráda bych zároveň rozvíjela spolupráci s nakladatelstvími a individuálními dárci a dárkyněmi, abychom rozvíjeli náš fond ve větší míře než dosud. A už je rozjetá mezinárodní spolupráce s feministickými knihovnami. Sice teď zanikl takový souborný katalog pod organizací EIGE, ale zároveň teď vzniká nový souborný katalog, kde by měly být opravdu zastoupené feministické a genderové knihovny, archivy a další instituce napříč celou Evropskou unií. A v současné době připravujeme projekt a připravujeme financování. Tak teď bych se stručně zmínila o tom, jak probíhala profesionalizace knihovny Jeřiny Šiklové. Vzhledem k tomu, jak funguje neziskový sektor, tak to byl velmi, velmi pozvolný proces. Vlastně od našeho založení v roce 1991 jsme fungovali dlouhou dobu v Excelu a až potom v roce 2002 jsme přešli na knihovní systém a to jsem měla v poznámkách. Jeden právě ze starších knihovních systémů. A když tak vám potom pošlu prezentaci, kde budou všechny tyhle podrobnosti, abyste si to když tak mohli ještě dohledat. Pardon. A zároveň jsme vstoupili do evidence knihoven Ministerstva kultury České republiky. Díky čemu jsme třeba byli schopni získat knihy z grantu Moravské zemské knihovny v posledních asi 2 nebo 3 letech. Náš postup od Excelu až ke knihovním systémům byl takový kostrbatý, protože ne vždycky jsme měli profesionální knihovnici nebo knihovníka. V tom roce 2002 jsme právě přešli na ten systém Max, který jsme měli jenom 4 roky, protože pak velmi rychle přestal vyhovovat. A díky projektům VISC jsme získali knihovní systém Clavius, který jsme používali poměrně dlouhou dobu a v posledních letech jsme přešli na Tritius, se kterým pracuji teď já poslední 2,5 roku. A ještě stále žehlíme nějaké drobné zádrhele, ale musím říct, že jsem spokojená s tím, jak ten systém funguje a co všechno mi umožňuje. A součástí profesionalizace naší knihovny byly ale také katalogizační večírky, které přesně naplňují vlastně ten náš začátek u Jiřiny v obýváku a pokračovali v tradici všech těch večírků. Katalogizační večírky probíhaly tak, že se do knihovny přineslo něco dobrého k jídlu, něco dobrého k pití a
sešly se ty členky a členové týmu, kteří zrovna měli čas. A knihovnice zanášela knihy do knihovního systému a všichni společně vytvářeli klíčová slova. A výhodu to mělo v tom, že katalogizace probíhala mnohem rychleji, než třeba probíhá teď, kdy jsem na to sama. Ale zároveň negativum bylo to, že takto vznikla klíčová slova byla poměrně různorodá podle toho, tak jak si kdo myslel, jaká se k těm tématům hodí. A samozřejmě s postupem večera, který nebyl úplně nealkoholický, tak i ta katalogizace vždycky získávala trošičku uvolněnější rozměr, takže podle toho to bohužel v katalogu občas vypadá. Bohužel nemáme úplně kapacity na nějakou rekatalogizaci, takže fungujeme samozřejmě ve čtenářském online katalogu, ale zároveň díky nejenom mým zkušenostem, ale i zkušenostem kolegyně, která dělala knihovnici přede mnou, je často mnohem lepší do knihovny přijít a nechat si poradit. Protože už jsme obě spoustu z našeho fondu nejenom četli, ale spoustakrát jsme to měli v ruce a víme, co se ke kterým tématům hodí, i když třeba klíčová slova systému tomu úplně nemusí napovídat. A když se podaří jednou za čas vždycky zaplatit profesionální knihovnici nebo získat profesionální knihovnici, která pracuje i na jiných projektech a tu katalogizaci nebo knihovnickou práci má trochu jako hobby, jako třeba já, tak katalogizace probíhá mnohem profesionálněji a pečlivěji, ale také pomaleji. V rámci katalogizace už od 90. let pracujeme s českým překladem European Women's Thesaurus, který jsme vytvořili v rámci naší organizace spolu s Ladou Vichtrlovou, která také dělala katalogizaci a který je obohacený o spoustu feministických a genderových témat, velmi podrobně rozpracovaný v těchto kategoriích, víc než bychom třeba získali jenom z klíčových slov, která bychom přebírali z Národní knihovny. Takže o tato klíčová slova doplňujeme ty naše záznamy, aby právě lépe vyhovovaly požadavkům našeho čtenářstva. Samozřejmě v současné době už katalogizujeme v RDA, což si myslím, že také hodně pomohlo tomu, jak teď vypadá katalog, ale samozřejmě tím, jak naše knihovna existuje už dlouho, tak je tam velké množství záznamů v těch předchozích formátech. A také, jak už jsem říkala, v takových, řekněme, volnějších formátech. A jak už jsem zmiňovala, tak problém naší knihovny po celou dobu její existence byly finance. A to se týká nejenom toho, že je třeba problematická nějaká profesionální správa knihovny a fungování knihovny, ale také nákup knih nebo získávání knih. Tím přeskočím, to si myslím, že na to ještě čas není, ale můžu vám slíbit, že se k ní určitě dostaneme. Teď bych ráda ještě něco řekla právě k tomu, jak získáváme knihy do našeho fondu. Stejně jako naše knihovna začala získávat knihy, tak v tom i pokračuje a primárním zdrojem naším jsou stále dary. Tady jsem dala na slide takovou fotku, která velmi dobře ilustruje, jaké knížky a v jaké formě se k nám dostávají. Často se u nás objeví, nebo poměrně často se u nás objeví hromada vyřazených knih z něčí knihovny. Často se jedná třeba o vyučující vysokých škol, nebo expertky na feministická a genderová témata, které se tím zabývají ve své práci, nebo
autorky knih, které právě potřebovaly třeba nějaké knížky ke své práci. A dostane se k nám třeba spousta starších titulů, které se snažíme v co největší míře, nebo snažím se v co největší míře do fondu zařadit, protože se dlouhodobě řídíme myšlenkou, že vlastně i když ty knihy nejsou úplně aktuální a nereflektují úplně aktuální pojetí, pojmů a témat feminismu, tak samozřejmě je důležité v nich nacházet i nějaký vývoj nejenom toho pojmosloví, ale obecně feministických teorií a feministického myšlení. A ukazuje se, že stále tyhle ty i starší knihy jsou pro naše čtenářstvo velmi lákavé a že spousta samozřejmě těch myšlenek, zvlášť od renomovaných autorek, je nadčasových. A zároveň samozřejmě nadčasových i kvůli tomu, že neustále řešíme podobná témata. Kromě darů různých ženských spolků a organizací a vysokých škol, respektive vyučujících z vysokých škol, se k nám často dostávají knihy i z rukou vyloženě našeho čtenářstva nebo lidí, kteří mají naši knihovnu rádi. A dostávají se k nám opravdu krásné knížky, když třeba nám naše čtenářka přinesla knihu z nakladatelství Women, Milk and Honey, tak jsem byla opravdu překvapená, protože Women má velmi drahé, velmi krásné, krásně zpracované knihy, kterých bych já osobně se třeba nevzdala, ale samozřejmě za tyhle všechny dary jsme velmi vděční a snažíme se vlastně tuhle myšlenku, aby Promiňte, vypnula jste se mikrofon, si myslím. Máte vypnutý teďka. Zkuste ho vypnout a zapnout. Jo, už bychom vás měli slyšet. Aha. A jak dlouho jste mě neslyšeli? Chviličku. No, tak... tak. Já se vrátím k těm individuálním darům, protože to bych nerada, aby nezaznělo, protože se právě snažíme podporovat, nebo já se snažím hodně podporovat to, aby se naše čtenářstvo a zájemci a zájemkyně o naši knihovnu ten fond trochu budovali k obrazu svému. Takže určitě vítáme všechny individuální dary. A prostřednictvím těch individuálních darů se nám často stane, že získáme opravdu krásné knížky, je třeba drahé knížky, které bychom se jinak nemohli dovolit nakoupit. A tady, jak vidíte po levé straně ty šipečky, tak to je vlastně, to naznačuje to, v jaké míře ty knihy jednotlivými způsoby získáváme. Takže opravdu ty dary spolků a vysokých škol jsou vlastně nejdůležitější pro budování našeho fondu. Méně se k nám dostávají ty individuální dary, ještě méně knihy prostřednictvím spolupráce s nakladatelstvími, se kterými se sice snažíme být v kontaktu a žádat je o knihy do našeho fondu bezplatně, ale samozřejmě ne vždy se to podaří, protože často velmi zajímavé knížky vycházejí ve velmi malých nakladatelstvích, které si často nemohou dovolit ty knihy takhle rozdávat. Ale snažíme se třeba nabízet i nějaký barter formou třeba těch zmiňovaných úterků v knihovně. Nabízíme, že třeba zrealizujeme večer s tou knihou, večer s autorkou nebo s autorem, kde je třeba možné ty knihy i nabízet, prodávat a díky tomu pak třeba získáme jeden výtisk do naší knihovny.
Ještě mnohem méně často získáváme knížky z různých projektů a grantů, protože vzhledem k tomu, jak široce rozkročená máme témata v gender studies, tak témat, která by byla vyloženě třeba knihovnická nebo do kterých by bylo možné napasovat nákup knih, je opravdu málo. Teď v poslední době se nám podařilo získat velké množství knih, několik desítek titulů z projektu Československo v paměti žen, kde jsme získali knihy na téma orální historie, feministické orální historie, dějin českých, ale i evropských 20. století nebo z období socialismu, komunismu, z pohledu právě často žen. Takže za to jsme velmi rádi, ale moc často se to bohužel nestává. Takže pokud je to nějakým způsobem možné, tak se samozřejmě snažíme i do určité míry nakupovat knihy z vlastních prostředků, ale vzhledem k tomu, že Gender Studies je nejenom vlastně vlastníkem toho knihovního fondu, ale i zřizovatelem, tak vlastně ten nákup z vlastních prostředků se váže jednak na ty granty a jednak na velmi omezené finance, které získáváme třeba z registračních poplatků nebo ze spozdného. Takže toliko k tomu, jak bojujeme s penězi. Samozřejmě ten nedostatek financí ovlivňuje i to, jak často jsme třeba schopni realizovat ty různé akce, které pořádáme, ale v současné době se nám podařilo právě v rámci toho projektu od Elišky Krásnohorské k Jiřině Šiklové získat peníze i na ty úterky. Takže jsme rádi, že se můžeme trochu rozjet a vlastně 6 následujících úterků máme podpořených z toho projektu a můžeme konečně i třeba dát honorář těm našim hostkám a hostům. Zároveň budeme pořizovat nahrávací studio z prostředků toho projektu, takže budou ty úterky k dispozici i online na našem YouTube, takže určitě vás všechny zvu k tomu, abyste se na ně třeba podívali ze záznamu, protože to budou opravdu zajímavá témata spojená nejenom s historií českého ženského hnutí, ale i vlastně s provazbou ženských organizací do současnosti. A už teď vám můžu slíbit, že máme připravené opravdu zajímavé hostky. Tak já už mluvím 40 minut, tak bych se chtěla zeptat, jestli si chcete třeba dát kratičkou pauzu, abych do vás nelila obsah ještě další 3/4 hodiny bez přestávky, nebo jestli chcete pokračovat. Je tady někdo, kdo nutně potřebuje pauzu, 10 minut, klidně se hlašte. Vypadá to, že pauzu nikdo nepotřebuje, ale tak záleží i na vás, jestli si chcete dát pauzu nebo... Já klidně můžu pokračovat, jenom se trošku napiju kávy, abych vydržela a můžeme pokračovat. Tak, jako další bych vás ráda uvedla i do toho, co naše knihovna už trochu konkrétněji nabízí. Ačkoliv jsme převážně odborná knihovna a odborná literatura tvoří přes 80% našeho fondu, tak já jsem velmi hrdá na naší sbírku Beletrie, kde máme nejenom prózu, ale i poezii, divadelní hry a také komiksy, které se snažím získávat. Máme tam vlastně literaturu pro všechny možné věkové kategorie. Máme knížky už pro nejmenší děti, které jim mohou přečítat jejich rodiče.
ale i pro dospívající, jako třeba ten komiks Srdce rváče, který já mám hodně ráda, i naučné knihy, nebo takové populárně naučné, třeba jako ty Neohrožené ženy, nebo různé ty knihy, příběhy mužů, kteří se nebojí být výjimeční, různé příběhy výjimečných a známých ženských osobností. Ale samozřejmě gro toho našeho fondu stále tvoří ta odborná literatura. A tady vlastně vidíte přehled těch témat, která máme ve fondu zastoupená. Tato témata vlastně tvoří i základní signaturní řadu. Vlastně tak, jak vidíte, jak jdou ty témata po sobě, tak vlastně máme ty hlavní signaturní skupiny, které se potom drobí ještě do dalších dílčích témat. A ačkoliv se feminismus a genderová studia výslovně objevují jenom v tom druhém tématu, tak to feministické nebo genderové hledisko je samozřejmě zastoupené ve všech těch tematických kategoriích. To znamená, že když tady máme nějaké statistiky, tak se prostě jedná o statistiky, které porovnávají různé údaje v rámci kategorií žen a mužů nebo i různých třeba věkových skupin a tak. Máme velmi široce zastoupené publikace Českého statistického úřadu, se kterými hodně pracujeme. Nebo třeba v kategorii v tématu náboženství máme právě různá světová náboženství nebo náboženské skupiny různé z pohledu toho, jak se vztahují třeba k ženám nebo jaké se řeší genderové problémy v současné době i v historii, jaké se řešily. A tenhle ten vzorec se vlastně opakuje v rámci všech těch skupin. V historii, v kategorii historie máme zastoupené také velmi hojně paměti, které nejenom teda autobiografie, ale i biografie různých významných žen. Nejenom z ženského hnutí, ale také spisovatelek, odbornic na různá témata a tak dále. A samozřejmě historické publikace, také vztahující se k různým aspektům dějin z pohledu žen nebo k genderovým aspektům historie. A tady můžete vidět i, kolik vlastně máme svazků v těch jednotlivých kategoriích a do toho spadá nejenom, do toho spadají nejenom knihy, ale také periodika, šedá literatura, kterou máme také poměrně výrazně zastoupenou a spolupracujeme i s Nušlem. Teď jsme měli trochu pauzu, ale já zase začnu zadávat vlastně naše publikace, co vznikají jako šedá literatura, ale samozřejmě máme velké množství dokumentů, které jsme nazbírali v rámci historie knihovny. Máme toho spoustu z různých konferencí a tak dále. Tak teď už se dostávám k částem našeho fondu, které sice nejsou zpracované v katalogu a nejsou tak jednoduše dostupné, ale která jsou taková moje, řekněme, srdcovka, a to je archiv Elišky Krásnohorské, který se k nám dostal v tom 97. roce, jak už jsem říkala, a který čítá několik tisíc dokumentů. Jedná se nejenom o rukopisy, jak tady můžete vidět, a různé poznámky a fotografie, ale také o spoustu významných dokumentů, třeba z historie Gymnázia Minerva, výroční zprávy různých ženských spolků, časopisy ženské,
knihy nejenom od Elišky Krásnohorské, ale i, jak tady vidíte, od dalších žen z českého ženského hnutí. A samozřejmě tedy nejenom knihy, ne všechny publikovaly, ale třeba i jejich nějaké poznámky, zápisky, poznámky o jejich životě a tak dále. Ty jednotlivé osobnosti, co tady mám vyjmenované, bych vám ráda i trochu přiblížila, protože jsou to skutečně zajímavé ženy a věřím, že některé z nich určitě znáte. Eliška Krásnohorská je asi z nich nejznámější. Je to právě zakladatelka dívčího gymnázia Minerva, které sídlilo v Praze vlastně v podstatě za rohem od toho, kde sídlí teď naše organizace, a která měla nejenom jako svoji osobní a pracovní korespondenci, kterou jsme získali, ale také vlastně část její knihovny osobní a také právě ty výroční zprávy nejenom Minervy, ale i Ženského výrobního spolku českého, které jsou velmi důležitým pramenem pro to, pokud někoho právě zajímá historie těchto organizací a zajímají ho ty primární prameny, tak jsou mu právě k dispozici a nabízíme celý ten archiv k badatelské činnosti. Máme připravené badatelské listy a na vyžádání je možné umožnit přístup. Ty ženské listy tady zmiňuji také proto, že Eliška Krásnohorská je redigovala, takže také proto se k nám dostaly. A teď už bych ráda představila ty jednotlivé ženy, které tady mám zmíněné. Marie Kalma Veselá byla velmi významná operní pěvkyně, která se zasloužila o uvedení její pastorkyně na prknech Národního divadla a byla také velmi významnou kulturní osobností českého ženského hnutí. A Anna Rypáčková, ta byla ředitelkou zdravotní školy v ulici Věčné v Praze a byla osobní ošetřovatelkou prezidenta Masaryka. Profesorka Milada Holá, kterou tady nemám zmíněnou, tak sepsala historii Minervy od roku 1980 až do roku 1963 a my máme právě její rukopis dokonce. Inženýrka Milada Petříková-Pavlíková, která byla první česká architektka a která například vypracovala projekt pro klub českých žen, který existoval v ulici Ve Smečkách v Praze. Doktorka Anna Honzáková, která byla první promovanou lékařkou na Karlově univerzitě, a její sestra Albína Honzáková, která byla profesorkou dějepisu právě na gymnáziu Minerva. A máme třeba také rukopis Františky Plamínkové. A kromě těch časopisů, kromě časopisu Ženské listy, také Ženský svět a další české i zahraniční časopisy z konce 19. a začátku 20. století. A ten archiv Elišky Krásnohorské v současné době se stal základem a vlastně díky němu vznikla myšlenka projektu od Elišky Krásnohorské k Jiřině Šiklové, protože jsme hledali cestu, jak profesionálně zdigitalizovat ten archiv a zpřístupnit ho širší, nejenom badatelské a vědecké veřejnosti, ale také nějak ho trochu popularizovat, protože cítíme, že je škoda, že je vlastně zašitý u nás ve skříních a nikdo o něm moc neví, kdo se vyloženě nezahloubá do webu naší knihovny. Takže v rámci toho projektu připravujeme nejenom tu výstavu, kterou už jsem zmiňovala, ale také encyklopedii významných žen českého ženského hnutí,
kde bude nejenom Eliška Krásnohorská a Jiřina Šiklová, ale vlastně všechny tyhle ženy, které jsem teď zmiňovala, a ještě mnoho dalších osobností. A pokud by vás tato aktivita zajímala, tak právě bychom rádi v té komunitní tradici naší knihovny pokračovali i v rámci tohohle projektu. A budeme velmi rádi, pokud se najdou dobrovolníci a dobrovolnice, kteří by se chtěli na rozvoji té encyklopedie podílet. A až ji začneme zpracovávat, tak třeba psali články o těch významných ženách, abychom získali něco samozřejmě podrobnějšího a hlubšího, než je třeba Wikipedie, protože samozřejmě se budeme v části těch jmen dublovat, ale rádi bychom to vzali z hlubšího, více feministického pohledu a nejenom vyloženě historiografického. Takže pokud byste se chtěli zahloubat do začátku českého ženského hnutí a do toho, jak ty jednotlivé osobnosti ovlivňovaly různé sféry, nejen kulturního, ale i společenského a sociálního života, tak určitě uvítáme váš input. V rámci toho archivu Elišky Krásnohorské je také možné vidět nebo nahlédnout v podstatě přímo do života těch osobností, které tam máme zastoupené, protože, jak už jsem zmiňovala, máme tam mnoho soukromé korespondence, kde můžeme vidět, jak třeba Eliška Krásnohorská si dopisovala s žačkami gymnázia Minerva. Je možné z nich vyčíst, jak aktivní byla vlastně v různých sociálních aspektech tehdejšího, řekněme, feminismu nebo témat, kterými se to ženské hnutí zabývalo, jak intenzivně třeba pomáhala ženám samoživitelkám, chudým ženám, a ačkoliv sama byla z velmi chudého prostředí a často žila až vlastně v bídě a museli se na ní skládat žačky Minervy, tak byla velmi obětavá a z té její korespondence vidíme, jak moc se snažila pomáhat v mnoha různých oblastech. A to samozřejmě, tak to samozřejmě možné nahlédnout i do života těch ostatních žen a právě z tohoto chceme vytvořit podklady pro tu připravovanou encyklopedii, ze které bude možné se prokliknout jednak na tyhle primární prameny a jednak také k záznamu, k metadatům o těch zdigitalizovaných dokumentech a přímo na kvalitní skeny těch dokumentů, ne tak, jako to máme teď naskenované na našem disku jenom, kde sice se k tomu dá dostat, ale rozhodně to není tak kvalitní, jak bychom si představovali. A přeci jenom už je to přes 10 let, co se ty dokumenty skenovaly, takže se právě těšíme na to, že to, co získáme z tohohle projektu, tak bude mnohem kvalitnější a mnohem přístupnější pro širokou veřejnost. Dalším projektem, který pomohl významně rozvinout náš fond, a z kterého jsme získali přes 500 rozhovorů, audiodokumentů, byl projekt Paměť žen, který byl zahájený v 96. roce a průběžně pokračoval až do roku 2004 z různých finančních zdrojů. A byl to vlastně projekt založený na bohatých kontaktech s mezinárodními organizacemi a s individuálními ženami v zahraničí. Ty rozhovory jsme získávali nejenom v Česku, ale i od slovenských žen, polských, německých, žen z Černé Hory, z Chorvatska, jak tady vidíte, z Ukrajiny a několika dalších zemí. A vznikaly ty rozhovory nebo nabalovaly se právě metodou sněhové koule, tak vznikal ten výběr
žen, které jsou právě v tom audiofondu zastoupené. A ty pomocí těchto rozhovorů orálně historických jsme mapovali vlastně život za socialismu z pohledu jednotlivých žen. V tomhletom rozsahu těch 500 rozhovorů jsou hodně často zastoupené ženy, které byly nějakým způsobem významné ve společenském a kulturním životě. A nejsou to úplně třeba vyloženě běžné ženy, ale zároveň se tam dozvíte spoustu informací z jejich osobního rodinného života. Takže je to opravdu vlastně ta realita toho komunistického režimu, tak, jak byla každodenně žitá. A z těch rozhovorů vznikla spousta různých výstupů, které vznikaly až do roku 2008. A spousta knih, na nich se nejaktivněji podílela Pavla Frýdlová, která vytvořila třídílnou monografii Všechny naše včerejšky, kterou je taky možné si u nás půjčit. Napsala knížku Ženská vydrží víc než člověk, která vycházela právě z těchto rozhovorů Ženám patří půlka nebe. Různé knihy vznikaly i ve slovenštině, autorka Zuzana Kyčková. Vznikl i rozhlasový cyklus Válka očima žen, ten se nejsem jistá, jestli je ještě dostupný nějak přes Český rozhlas. Vznikl dokumentární film Válka v paměti žen a další menší projekty, které navazovaly na tenhle projekt, třeba Paměť romských žen, Pamětnic holokaustu, Podunajských Němek a tak dále. A vznikaly samozřejmě i různé sbírkové knihy vzpomínek těch žen, právě zaměřené na různé specifické osudy těch žen, třeba emigrantek, cizinek, právě romských žen, ale i třeba profesně lékařek a dalších. Přeživších holokaustu, to vzniklo několik knih a zároveň také se tohle téma velmi intenzivně prolíná i do toho současného projektu, kterým je Československo v paměti žen, a kde už odpovídaly ženy o něco mladší. V té paměti žen to byly ženy narozené v letech 1920 až 1960, a tady v tom Československo v paměti žen jsme to rozšířili na ženy narozené až do roku 85, myslím. Takže zase to vznikalo tou metodou přes nejrůznější kontakty, takže v těch orálně historických rozhovorech se objevuje několik našich příbuzných z lidí z týmu Gender Studies. A tady v tomhle projektu jsme se právě velmi intenzivně zaměřovali čistě na tu každodennost a na zcela, nechci říct obyčejné ženy, ale ženy, které nebyly nějak slavné nebo významně činné v kulturním a společenském životě za minulého režimu. A to Československo v paměti žen je vlastně stejnojmenný projekt pro vyučující dějepisu na druhém stupni základních a na středních školách. V rámci toho projektu vznikly nejenom záznamy těch rozhovorů, ale také vlastně animované filmy založené na vzpomínkách těch jednotlivých žen. A zároveň velmi zajímavá časová osa, kde na pozadí těch v úzovkách velkých dějin se promítají i jednotlivé životy těch jednotlivých žen a pro ně osobně důležité milníky a vlastně to, jak je ovlivňovaly ty velké události, třeba 68. rok, ale i spousta dalších událostí za minulého režimu, nebo sametová revoluce a tak dále. Takže vlastně na pozadí těch velkých dějin vidíme
ty jednotlivé osudy a zcela konkrétní dopady třeba toho, když se některá rodina stala nepohodlnou pro ten minulý režim, tak do jaké míry to ovlivňovalo třeba profesní i osobní život těch jednotlivých žen. Že třeba z vědkyně se najednou stala pracovnice JZD, která počítala vajíčka a kontrolovala kvalitu vajec a přitom to byla velká odbornice. Takže určitě doporučuju, je to velmi vlastně zábavný zdroj nebo zajímavý zdroj, i pokud nestudujete vyloženě dějiny, protože si myslím, že je velmi důležité si připomínat, že ty dějinné události, které jsme se všichni učili v rámci dějepisu a kde jsme se šprtali letopočty a prezidenty a tak, tak je velmi důležité vidět z toho pohledu, tak jak v současné době vlastně žijeme. Že vlastně ty dějiny se promítají do každého života každého z nás a každé z nás. A přesně takovýmhle způsobem jsme se snažili zaznamenat i ten komunismus a sametovou revoluci. Já jsem si pro vás připravila takový kvíz na závěr, ale ještě zdaleka nejsme v závěru. A ráda bych otevřela diskuzi nejenom na ta témata, která jsem tady zmínila, nejenom o naší knihovně, ale samozřejmě nabízím k diskuzi i to, co jste se o mě dozvěděli v tom medailonku, to znamená, zajímám se třeba o genderově inkluzivní jazyk, nejenom v mé práci, ale i jako vlastně moje hobby. Zajímám se třeba o queer historii, pracuji pro festival Mezipatra a Prague Pride jako dobrovolnice a zároveň se snažím genderové aspekty nejenom v té binaritě ženy muži, ale právě v tom širším pojetí různých genderových identit prosazovat v našich projektech, tak aby se to nezapomínalo, abychom vždycky nezůstávali jenom u toho, jaké jsou nerovnosti mezi muži a ženami, což se nám dlouhou dobu stávalo a vlastně je to i generační problém naší organizace, nebo problém mezigenerační diskuze v naší organizaci, protože jsme tam opravdu věkově velmi různorodí a různorodé. Takže bych vás teď ráda pozvala k tomu, abyste se mě ptali na cokoliv vás napadne nebo co vás napadlo třeba v průběhu toho, o čem jsem mluvila. Máme ještě poměrně velký prostor na tu diskuzi, je teprve 5, takže máme ještě 40 minut a to máme ještě čas na ten kvízek, který jsem pro vás připravila. Takže tímto bych ráda otevřela tu diskuzi. Děkujeme. Já bych možná začala dotazem, který máme v chatu. Určitě. Děkuju. Jsem zda dva dotazy v jednom. První je, jakou část návštěvníků knihovny tvoří muži? A druhý dotaz, anebo nejdřív tak ten čtu později teda. Tak dobře, dobře. Na to přesně se mě včera ptala jedna divačka v Písecké knihovně, kde jsem také mluvila o naší knihovně. A je to přibližně tak, jak si asi každý tak nějak odhadneme. Čtenářky ženy tvoří přes 90% našeho čtenářstva. Nevím teď přesné číslo z hlavy, ale co je zajímavé, že vlastně i v rámci toho svého 2,5letého působení v knihovně Gender Studies jsem vlastně i já zaznamenala nějaký nárůst čtenářů mužů. Takže já vlastně vidím, že se to vyvíjí a asi i poměrně rychle, když jsem si toho i já stihla všimnout. A samozřejmě jsou to jako hlavně mladí lidé, mladí muži, studenti třeba nejenom gender studies, ale i různých dalších oborů, které zajímá genderová problematika.
Děkuju. A druhý dotaz je, že asi vychází z toho, že jste tady zmiňovala spoustu důležitých významných žen, tak druhý dotaz zní, jestli jsou i nějaká významná mužská jména z oblasti gender studies a feminismu. Jo, já vypnu to sdílení, ať taky vidím. Upřímně řečeno, já si nikoho takového moc nevybavuju, kromě třeba Náprska samozřejmě, ale opravdu třeba cílem jako mého zájmu i cílem toho projektu je právě přiblížit nejenom ty významné ženy, ale i ty méně významné, nebo ne méně významné, ale méně známé, tak bych to řekla, protože mužům se v historii a v učebnicích věnuje spousta prostoru, ale ženám už mnohem méně bez ohledu na to, co všechno dokázali. Takže právě se snažíme jako narovnávat ten prostor, který je k dispozici pro ženy. Rozšiřovat ho. Děkuji za odpověď. Tak jsou nějaké další dotazy, ať už třeba tady od kolegů v učebně nebo online, klidně můžete psát do chatu, nebo se klidně můžete vzít slovo a položit nějaký dotaz. Možná, když se rozmyslí ostatní, tak já bych se zeptala, mě teda dost zaujalo, jak jste mluvila vlastně o těch vašich aktivitách, které se týkají digitalizace archiválí, tak bych se chtěla zeptat, jestli digitalizujete i vlastně ty běžné publikace, nejenom ty archivály, a případně jak velkou část fondu máte digitalizovanou? A běžné publikace nedigitalizujeme a vlastně v současné době, kromě těch starších skenů z archivu Elišky Krásnohorské, nemáme zdigitalizované nic. Protože jsme doteď na to neměli prostředky, podařilo se nám získat až vlastně tenhle projekt, který jsme zaměřili právě vyloženě na ten archiv. A spolupracujeme právě třeba i s Památníkem národního písemnictví, abychom právě podpořili povědomí nejenom o té naší části pozůstalosti Elišky Krásnohorské a dalších žen, ale i vlastně o tom, co má ten Památník národního písemnictví k dispozici. A snažíme se spolupracovat primárně na vlastně téhle části historie a tomhle zaměření. Já jsem se právě chtěla zeptat i na to, jestli nějak spolupracujete s tím Památníkem národního písemnictví. Ano, protože ano. Já jsem shodou okolností asi 2 roky zpátky potřebovala kvůli jednomu projektu nějaké archiválie právě ohledně Elišky Krásnohorské, Anny Novákové a tak dále. A teď si tady rubu vlasy, že jsem vlastně vůbec nevěděla, že vlastně něco máte taky, protože jsem vlastně si byla pro ty archiválie v tom památníku, kteří je teda neměli nějak digitalizované, takže tady můj druhý dotaz mířil na to, jestli nějak probíhá komunikace mezi vámi a památníkem, protože vlastně část těch archiválí, co se týkají těch žen, mají taky. Že? Ano, oni toho mají samozřejmě mnohem víc než my. V něčem se třeba i prolínáme, protože ty výroční zprávy Minervy nebylo něco, co by vznikalo v jednotlivých nebo v jednotlivých takhle. Pardon. Byly poměrně rozšířené, tak. Vznikaly prostě větší náklady, takže to není nic výjimečného, ale snažíme se, nebo plánujeme spolupracovat i v tom smyslu, že ty naše sbírky propojíme i vlastně v rámci jako jejich katalogu, tak abychom zároveň badatelům a badatelkám, kteří přijdou do památníku nebo kteří budou potřebovat něco právě k Elišce a k těm dalším ženám, aby se dostali s nás i k tomu, co máme my. Protože přesně na to jsme narazili, když jsme začali spolupracovat s památníkem, že vlastně ani oni nevěděli, že u nás existuje ta sbírka. Takže jsme si naprosto jistí, že o tom neví skoro nikdo. Takže právě proto se budeme snažit to vlastně oboustranně propagovat, že vlastně
ten archiv nebo ta pozůstalost Elišky Krásnohorské a těch dalších žen se nachází nejenom v tom památníku, ale i u nás. A máme přímo z památníku odbornici paní doktorku Sekýrkovou, která nám pomáhá se soupisem těch archiválí v současné době a bude nám pomáhat i s organizací té digitalizace. Tak to bude určitě velká pomoc pro všechny. Rovnou na to navážu dotazem, který mezi tím přibyl v chatu. Kdy se předpokládá zpřístupnění toho digitalizovaného fondu? Předpokládám, že se tím myslí ten, na kterém teďka budete v rámci toho nového projektu pracovat. Ano, ano. To bohužel bude až za docela dlouho, až v roce 2024, protože ten projekt jsme vlastně teď začali a teprve teď na podzim jsme začali ve spolupráci s archivem Karlovy univerzity promýšlet nějakou spolupráci přímo při realizaci té digitalizace. Uvidíme, jestli třeba budeme moci využívat jejich digitalizační pracoviště, protože právě v tuhle chvíli nemáme ještě k dispozici ta zařízení pro digitalizaci, takže to bude běh na docela dlouhou trať. A vlastně celý ten archiv by měl být k dispozici právě až ke konci toho projektu, což je na jaře 24. Děkuji za odpověď. Tak má někdo ještě nějaké otázky, ať už třeba co se týče právě digitalizace nebo i vzdělávacích projektů, o kterých jsme tady slyšeli? Protože dotazy další asi nebudou. Tak já bych možná v tuhle chvíli zase nazdílela prezentaci a dala bych vám ten kvíz kratěnky. Můžu se ještě zeptat? Ano, určitě, povídejte. Já se zase jako navážu, já jsem se ptala na ty chlapy a na to trošku ještě navážu. Mě by totiž zajímalo, jestli třeba není trošičku cílem tady toho, jakoby ukázat i těm chlapům tu stránku, jak to říct. Prostě vždyť zásadní bude, když chlapi pochopí, že ty ženy mají být na stejné úrovni. Takže jestli třeba ta knihovna, nebo celkově jestli je tam ta snaha necílit jenom na ty ženy, ale i na ty chlapy, protože to mi přijde jako to zásadní, to první. A tohle je pro mě určitě inspirativní nápad jako v rámci knihovny. Protože na muže se snažíme cílit v rámci vlastně jiných projektů, ale v té knihovně jsem to zatím upřímně řečeno nějak nereflektovala. Samozřejmě máme i jako mužské autory nebo autorstvo jiných genderových identit ve fondu, ale vlastně ty moje aktivity v rámci primárně těch knihovních akcí tak cílí, nechci říct na ženské publikum, to ne, ale snaží se cílit na to, abychom do veřejného prostoru dostávali ty ženské expertky, ženské autorky a ne ve smyslu autorky ženské literatury, ale naopak, nebo ne naopak, ale ženy autorky, třeba tu Hájkovou, Šárku Humphrey, kterou budeme mít teďko za chvíli v úterku. A snažíme se to propagovat co nejšířeji. A hodně velká část té propagace vlastně jde přes Facebooky našeho týmu Gender Studies, protože ta základna sledujících naší organizace na Facebooku jsou také hlavně ženy. Ale co se týče třeba těch dalších našich projektů, tak tam se právě snažíme pracovat vlastně s celkovou populací. Třeba hodně často v projektech zaměřených na vzdělávání pro firmy nebo pro zaměstnavatele nebo i na vzdělávání a školství, tam samozřejmě se snažíme pracovat se studujícími a s ženstvem bez ohledu na gender. A naopak se snažíme reflektovat ty genderové aspekty nejenom co se týče dívek a žen, ale také co se týče mužů, abychom dostávali přesně do povědomí to, že
feminismus se netýká jenom žen, že to není jenom nějaký, že to nejsou jenom nějaké výmysly žen, které nesnáší muže a jsou to ty pověstné ošklivé feministky, ale že feminismus toho strašně moc přináší právě mužům. Tak jsem se trochu rozpovídala, nevím, jestli jsem vám vlastně odpověděla na to, na co jste se ptala. Asi jakože vlastně jo, protože ta odpověď je, že teda v té knihovně tomu moc nedáváte prostor. To je pravda. To musím přiznat, že ne, ale určitě je to pro mě ten váš dotaz super motivace, abych se na to víc zaměřila. Jo, já si právě myslím, no, že tam by ten, nebo já prostě takhle vnímám ten feminismus, že cílem je prostě i mužům vysvětlit, že ty ženy jako nejsou jenom rodičky a uplotny. Já jsem to zlehčila. A tak mi přijde ta knihovna jako fajn prostor pro to. Určitě, to máte určitě pravdu a myslím si, že je taky důležité motivovat muže k tomu, aby se trochu brali i oni za ty problémy, co řeší ženy a aby trochu i oni sami otevřeně mluvili o stereotypech, o genderových stereotypech, které dopadají na ně. Takže aby to celé neleželo jenom na tom, co zařídí ženy. A určitě ta knihovna je skvělá cesta o tomhle informovat, stejně jako knihovny prostě jsou tím zdrojem informací i těch, které vlastně třeba nejsou často slyšet. Takže tohle je pro mě jako velká motivace, to, že to zmiňujete, tuhle situaci změnit u nás. Děkuju za to. Už nějaké dotazy? Že vypadá to, že teda jsme dotazy vyčerpali pro zatím. Dobře, tak já začnu znova sdílet obrazovku a dáme si ten kvíz. Ale určitě bych vás ráda podpořila ještě po tom kvízu, třeba vás něco napadne během toho. Je nás tady přes 90 společně, tak doufám, že se ještě nějaké dotazy najdou. Já mnohem radši, než povídám, tak si povídám s někým, takže strašně ráda budu odpovídat na otázky. Tak, připravila jsem si pro vás takový kratěnký kvíz na slajdu. Můžete si buď načíst ten kvíz přes QR kód, anebo si zadejte do vyhledávače slido.com a zadejte tam bez toho hashtagu číslo 1598327 a otevře se vám ten kvíz, který já za chvilku spustím. Já za chvíli přestanu sdílet obrazovku, abych se dostala na stránku toho kvízu, takže kdo chcete, tak teď máte prostor se do toho kvízu dostat a nechám vám minutku dvě, když tak na mě křičte, kdyby to bylo moc rychle, kdyby se vám třeba nedařilo do toho přihlásit. A pro všechny, kdo se zúčastní, tak je šance, aby vyhráli knížku Hnízdo feminismu, kterou jsme publikovali k našemu 30. výročí naší organizace a která není jenom o historii gender studies jako organizace, ale vlastně zrcadlí i historii posledních 30 let feminismu v Česku. Jsou v ní rozhovory s několika bývalými ředitelkami gender studies, včetně Jiřiny Šiklové, a jsou velmi zajímavé, já už jsem je všechny přelouskala a opravdu to můžu doporučit. Knížka vznikla v rámci projektu, který jsme realizovali s Heinrich Böll Stiftung, který nám pomohl jí vydat. A ještě taková zajímavost je, že na předsádce té knihy jsou k odtržení pohlednice s hláškami od Jiřiny, které pro ní byly velmi specifické a velmi hezky odráží to, jak byla svá a jak byla taková od rány.
Takže já teďko přestanu sdílet, jestli už všichni, kdo se chcete zúčastnit, tak už jste ve slajdu. Ještě někdo se potřebuje přihlásit, kdo tam nejste? Dobře. Tak já zruším sdílení. A zapnu ten kvíz. Tak, teď už byste měli vidět první otázku, je to tak? Já ji vidím, tak předpokládám, že ji vidí ostatní. Super, je na to minuta, běží vám čas. Už vidím, jak naskakují odpovědi, děkuju. Tohle je takový trošku chyták, takže není to jenom o tom, jak pečlivě jste mě poslouchali, ale trochu i typovačka. Koukám, že máme posledních pár sekund. 3, 2, 1, teď. A správná odpověď je rok 1992, kdy vznikla nadace Gender Studies jako organizace. V roce 1991 vznikla naše knihovna, ale jako organizace jsme se ustanovili až v roce 1992. A v 1998 se z nás potom stalo Gender Studies obecně prospěšná společnost. Tak já spustím další otázku. Kolik svazků beletrie je ve fondu knihovny Jiřiny Šiklové? To jste mohli vidět na tom grafu. Tak poslední 20 vteřin. Deset. Tak rychle. Tak. Správná odpověď je 1042 svazků. To si typla dobře nadpoloviční většina z vás, takže vidět, že jste mě, buď jste si to dobře typli, anebo jste mě opravdu pečlivě poslouchali, to jsem moc ráda. Další otázka, jak se jmenovalo první dívčí gymnázium ve střední Evropě? Za tu minutu třeba stihnete i googlit, tak uvidíme. Tak zatím vidím 37 odpovědí, tak já ještě chviličku počkám do konce té časomíry. Jestli někdo ještě googlí, poslední 3 vteřiny, 2, 1. A tahle otázka měla 100% správných odpovědí, to mě těší. A bylo to gymnázium Minerva, které založila právě Eliška Krásnohorská.
Tak a poslední, čtvrtá otázka, a to je vyloženě typovačka pro vás. Kdy vyšla nejstarší kniha, která je v knihovně Jiřiny Šiklové k půjčení? Já zatím vidím spoustu správných odpovědí, tak možná jste si to třeba někteří, některé už našli i v našem katalogu. Poslední 3 vteřiny. Tak a správná odpověď byla 1859. V roce 1859 vyšla knížka Odzbrojte od Berty von Suttner a to je nejstarší kniha, kterou máme v našem fondu a je dokonce k půjčení absenčně. I když jsem trochu nerada. Protože ji mám opravdu ráda. Tak, tady vidím, že všechny 4 otázky ze 4 za krásné necelé 2 minuty dala Ivča. Tak se mi prosím přihlašte i tady. A Ivča se hlásí, je tady s námi učebnice. Super. Dobře, tak já vás jenom potom poprosím, Kristýno, jestli byste se mnou sdílala Ivči adresu, na kterou bych mohla poslat tu knížku. Určitě. Děkuju moc. A gratuluju za čisté skóre úplně. Děkuju moc všem, co jste se zúčastnili, bylo vás hodně. Vypadá to, že kvízek docela bavil, mě to taky vždycky baví. A chci se ještě zeptat, napadla někoho nějaká další otázka, nejenom k tomu, o čem jsme tady mluvili, ale i třeba na ta další témata, co jsem nabízela? Je nás tady ještě pořád hodně, tak doufám, že se ještě někdo najde. A máme ještě 10 minut. Je to zatím vypadá, že nic nového nemáme. Dobře. Máme tady jeden dotaz, tak já nevím, jestli budete, jestli kolegu uslyšíte, tak zkuste mluvit a já tady... Mě zajímalo, jaké zdroje vám zásadní pro mě jako pro lajka, který chce nějak zůstat a průběh, který je pro téma. Já bohužel strašně špatně. Tak já vám to zopakuju. Dotaz zněl, jaké jsou nějaké základní zdroje pro někoho, kdo je like a chtěl by být up to date vlastně z oblasti gender studies, nebo jestli třeba, no, jaké jsou nějaké základní zdroje, co byste třeba doporučila? No, co bych doporučila jako úplný třeba studijní základ, tak je určitě knížka Ženy, muži a společnost od autorky Renzetti, která je zároveň i nejpůjčovanější knížka v naší knihovně a která je úplně krásně čtivá a umožní vám vlastně takový ten celkový přehled nejenom o základech gender studies, ale i o vlnách feminismu, trochu do historie, trochu současné problémy, které se řeší. Takže to si myslím, že je takový dobrý základ. A potom já si asi zase otevřu v té prezentaci, protože já jsem si i tady vyznačila knížky, které se nejvíc půjčují a to jsou vlastně knížky, které jsou v povinné literatuře na gender studies. Další je třeba od Waldrové ABC feminismu. Určitě paní Waldrovou spousta z vás zná a v tom ABC feminismu tam... To je opravdu jako stručně, úderně, tak jak paní Waldrová umí formulovat myšlenky, takže to bych taky doporučila. A třetí nejpůjčovanější je Dívčí válka s ideologií od Oates Indruchové a ta si myslím, že je taky hodně dobrá pro takový ten základ.
A pak už bych doporučila se spíš, pokud to nebudete mít vyloženě jako třeba v rámci studia gender studies, tak bych určitě doporučila nějaké ty klasické autorky feministické, třeba Judith Butler, kterou mám hodně ráda. Ale pak bych už doporučila se třeba specializovat na to, co vás vyloženě zaujme z těch úplných základů, co vás jako téma osloví. A podle toho se pak zabývat dalšíma knížkama. Nebo tak aspoň bych postupovala já. Děkujeme za doporučení. Nějaké dotazy? Ať už ohledně fondu nebo akcí projektů? Nevypadá to, že bychom měli nějaké další dotazy. Tak dobře. Asi jsme teda vyčerpali dotazy pro dnešek. Dobře, tak já moc děkuju za všechny dotazy. Děkuju, že jste tady všichni byli, že jste mě poslouchali. Já jsem tady moc ráda byla a doufám, že to pro vás bylo aspoň trochu přínosné. Určitě můžu poslat prezentaci, pokud bude zájem. A když tak jsem k dispozici i na kontaktu, který vám ukážu za chvíli. Tak, můžete mě kontaktovat jednak na e-mailu knihovna@genderstudies nebo i na lucie.pribyl@genderstudies, kdyby vás napadly nějaké jakékoliv další dotazy. Kdybyste chtěli nahlédnout do našeho katalogu, tak je to ten odkaz genderstudies.tritius.cz. A kdybyste si třeba chtěli něco od nás půjčit, tak určitě můžete zajít do vaší nejbližší knihovny a zřídit si meziknihovní výpůjčku. Já to opravdu ráda dělám, takže není problém pro mě dojít na poštu. Budu ráda šířit naše knížky kamkoliv, to bude potřeba. Tak my vám taky moc děkujeme za to, že jste si na nás dneska udělala čas a že myslím, že pro nás bylo hodně cené trošku nahlédnout i na to, jak to vlastně vypadá a co všechno je potřeba, když člověk chce udělat profesionální knihovnu, nějaké soukromé sbírky, nebo jak vlastně z ničeho tak malého se může postupně vytvořit opravdu regulární profesionální knihovna. Takže to si myslím, že bylo hrozně zajímavé. A ještě jednou děkujeme teda a ať se daří, ať přitáhne to hodně čtenáři. Já děkuji za pozornost, děkuji za přání. Mějte se hezky. Naschranou.